Já už jsem navštívil tohle z toho údolí, lezl jsem tam i a dělal nový pro výstupy vlastně na ty okolní kopce. No a tenhle ten tam prostě pořád, i když okolo toho se promenádovaly vlastně generace výborných horoleců, jak je to Reinhold Messner, no tak je pořád byl nezdolaný jako z té strany. Když se to podaří, no tak je to samozřejmě takový pohlazení a zase posunutí dopředu a je to i navázání na tu, na ten historický odkaz. Ty naši předchůdci nevylezli jenom Everest, oni vylezli spoustu dalších jiných kopců. Když jsem se pak podíval na tu horu a podíval jsem se na ten náš výstup, který vlastně protínal tu samotnou pyramidu, tak on byl prostě přirozeně krásný. Tam vlastně nebyly žádný kličkování, nic a tak mi to evokovalo, že to je prostě jednoduše krásný. Krásný panoráma.